ať vyhrají všichni, ne jenom ty nejlepší. Naprosto skvělý a senzační den ve Žlutých lázních. Už to byla 14. akce Fun and Run a je to čím dál tím lepší. Je tady čím dál tím víc lidí. Čím dál tím víc lidí je proti homofobii, transfobii, bifobii a hlavně to dává znát. Běhá tady s náma, stráví s náma krásný den. Takže já chci všem strašně poděkovat a hlavně je chci pozvat na další ročník. Přijďte a podpořte poradnu s barvou ven a dům světla tím, že prostě přijdete a vyjádříte svůj názor. Barbe 52 jsme otevřeli před jedním rokem a od začátku jsme ji pojali jako místo otevřené bez rozdílu sexuální orientace nebo genderu. Proto vlastně bylo pro nás samozřejmostí podpořit tuhle akci Fun and Run. Jejíž výtěžek navíc jde na dvě skvělé věci, a to na podporu projektu s barvou ven a podporu domu světla. Dobrý den všem, jmenuji se František Cinger a pracuji pro českou společnost AIDS Pomoc Dům světla. Chtěl jsem vám všem poděkovat za to, že jste přišli, za to, že jste běželi za nás, za to, že jste běželi proti homofobii a věřím tomu, že příští rok to bude podobné. My hlavně v rámci ČSAP tady testujeme proti HIV a jiným pohlavním infekcím. Proto, kdo chce, může se nechat testovat stejně tady, tak i za 2 měsíce na Prideu. Děkuji ještě jednou všem a mějte se hezky. Mám obrovskou radost, že i letos jsme zaplnili Žluté lázně, že letos přišlo opět víc lidí a má zájem více firem nás podpořit poradnu s barvou ven. Do poradny s barvou ven nám každý rok píše tisícovka klientů, kteří řeší jak svou genderovou identitu, tak svou sexuální orientaci. Často se nám objevují v konverzacích i sebevražedné zakázky a díky vaší podpoře, za kterou vám obrovsky děkuju, můžeme těmhle lidem pomoct, můžeme pro ně organizovat terapeutické skupiny jak v Praze, v Ostravě, tak i nově v Českých Budějovicích. V Praze pro ně pořádáme i Filipa 20, kam mladí lidé můžou chodit a mít tam nějaké bezpečné prostředí. Takže děkuju vám moc krát za podporu a zvu vás, ať přijdete příští rok nás zase podpořit a budu doufat, že nás bude opět o něco víc. Děkuju vám moc. This is the oh.